OK, takže já zdravím všichni neúčišné druhy, tady je Vedry a dneska tady mám speciální hosta Herďu. Zdar! To tady je kamera, Herďo. Zdar! Herďa dělá cosplay na Stevieho Wondera, kdybyste nevěděli. Zdar! Každopádně, dneska si zahrajeme hru The Higher Lower Game. Už jste ji určitě viděli u každého youtubera, takže tu hru vám představovat snad nemusím, ale budeme to mít s takovým speciálním twistem, kde si můžete všimnout, že tady máme tyhle dvě hlavičky. To je chlastání na YouTube, je evidentně hodně populární a nedostává demonetize, takže tady jsme. Každopádně, abych vysvětlil nějak tak detailněji ty pravidla. V této hře musíte tipnout, co má více nebo méně vyhledávání na YouTube. Proto Higher Lower. Herďo, neschovávaj si toho Jagra na hrudník, je vychlazený, bude teplej, prostě tě řekli to. Tak pěkně chladí. Nedávej ho na svoje tělo, bude teplej. Ale já chci, aby byl teplej, takhle bys mě bude přitávat víc. Lidi, pokud si někdo z nás typne špatně, bude pít panáka Baileys, což je takovej jako chlast pro holky. A pokud si někdo z nás typne špatně a počet hlasů nebo počet hledání bude víc jak pětkrát odlišnej, jo, pokud se netrefí víc jak pětkrát do toho směru, tak bude dá... pít tohle, tuhle ňaminu. Jsou to bylinky, takže je to vlastně zdraví pro nás. Jsi tak, ready, Herďo? Takže chlast pro tvrdý holky. Pro tvrdý holky, to jsme my, oh yeah! Dobře, myslíš si, že státní dohled nebo státní kamery budou mít víc vyhledávání než alarm clock? já si myslím, že jako to bude asi higher, no. To se shodne. Wow! Přesně milion, tak to, na to mi něco šíří. Je to hodně podobný Koku, takže... O, kde je Kitty Genovese? Určitě míň populární typ. Já souhlasím, že to bude míň. Alarm nemám Clock to všechno to je. Víc dope. Ale jako tohle taky nerad googlim, jako to je... OK, 74 tisíc. To je někdo... Cocker Spaniel. Víc. Huh. To je ale hodně konkrétní, kámo. Víc. Jako jsou... Ale Cocker Spaniel není tak známý. Chodě, víš kolik lidí? No. Jako... Bál jsem se. Možná bych tě neměl přesvědčovat, jo? No jako měli bychom, ne jako já, ty jsi mě nepřesvědčil, ale byla tam taková ta známka pochybnost, takový ten kas, víš co. Golden Gate Bridge, no tady si nejsem úplně jistý, myslím, že bude mít víc. Já bych řekl, že míň. Ty říkáš, že míň a já, že víc. OK, jeden z nás tady bude pít, kliknu na víc, tak snad tam to naresetuje hru. Oh, fuck! OK, dobrá práce, Herďo. Glock, glock, glock. You win this time. Tak si dáme jedno... Glock, gloria. Jedno pitíčko pro holky, tady máme. OK. Já tu taky. Ty mi to Baileys vypiješ, bych chtěl... Kurva, tam nic nezbyde pro mě. Neboj, Herďo, je tam ještě dost. Jo, máš tam... nějakou záležní flašku, když... Máme, tady... když tak kahlu, to chutná podobně. Oh, shit. Kámo, ty vždycky, když jsi tady, tak skleničky se dostávají do nějaký nebezpečný temný zóny, vole. James Brown. Herďo, teďko seriózně, myslíš, že James Brown bude mít víc než Into the Wild? Kdo je James Brown? To je správná otázka. Já bych řekl, že nebude mít tolik. Teď se podívej, co má za komparzistky, ty vole. Tohle celý, že fakt známej. Já dávám lower, já chci dát lower. Já taky dám lower. Ty král, to bylo dost těsný, hej. Aha. OK, tak lower. Jistě. Kdo to vůbec je, tyjo? Elton John? Wow, a nemá o tolik víc paradoxně, kámo. Jako jo, no. Jako už není dneska tolik relevantní. What the fuck? Child marriage. Lower. Pro dobro světa, prosím, ať to je správně lower, OK. 27 tisíc pedofilů, to je ještě pohodně. Harambe, to je lower, co to je, to nikdo nezná. Ale jako nebude to podle nás to. 2 miliony searchů za, ale jo, žije v našich srdcích. Jo, no. A na Google searchu evidentně taky žije, protože 2 miliony není úplně málo. Bipolar, To je v dnešní době populární téma, ale myslím, že to bude určitě míň, souhlasím. Je to stále, je to skoro jak Elton John. Jak říkal, fotbalové výsledky, víc. To je tak blbě podaný, kámo. Football víc. Results. Proč? Asi to, jo. Proč je to blbě podaný? No protože tam není, víš co, jako co když, jako bere se to tak, i když, jenom že tam zadá někdo tohle, nebo že to zadá třeba Football Results a datum, nebo název týmu, nebo něco takového. No asi jo, asi to je obecnější než tak. Já dám higher, no, já dám higher a uvidíme, ty no. Vole. Milion, kurně, krásný milion. Prostě žloutenka. Hepatitida. Žloutenka. Žloutenka.
To je těžký. Já si myslím, že to bude lower. Já taky. Myslím, že určitě lower. No, tyvo, prosím. Ty jsi nějaký dobrý moc. Nebo já jsem dobrý, ty jsi to posral. Máme score 7, jako takhle. Musíme brát tak, že hrajeme jako na score, takže... Brickler, to bude lower. Yep. Lower, totálně lower. Wow. To už nikoho nezajímá takováhle práce, že nic obej youtuberi dneska. Matrix, to si myslím, že víc. To si myslím, že určitě víc. Jasně no. Jako ale taky nebude mít nějak extra hodně. 301 tisíc. Má pravdu to, ten chlapec. Mělo by to znát víc lidí. Oh. Já si myslím, že lower. Ne, počkej, a co když ty lidi vyhledávají jenom to pivo? Co když vyhledávají tu knížku? Ne, já si myslím, že higher. Higher. Já dávám higher. A bych dal lower. Lower, jo? Tak se napijem oba, ať nám to není líto, herdi, jo. Ať nám to není líto, dáme si oba panáčka. Co takhle, kdyby ho nepil nikdo? No to se děje furt, tak... To by byla nuda, to by byla nuda, herdi, tak to je jedinečná příležitost si takhle ťuknout na zdraví. Ať máš hodně lajků, ať máš hodně subscriberů. Děkuju. Ať máš hodně prokliků na můj kanál a já mám hodně lajků a subs... Dobře, sorry. Děkuju, herdi, jo. Jam. Ještě to je tak dobrý. Jam, to, je za, to jsme si měli dát za správný tipy tohle. A mám pocit, že nám došla flaška, takže už budu muset zpanákovat jenom Jägra. Já to říkal. Je mi líto. Já nebudu pít Jägra za to, že poseru něco minoritně. Ok lidi, máme tady náhradní slaďárnu, protože Baileys nám došlo, je to kahlua, Baileys je to lepší. Je to taková, takový kávový Baileys, prakticky to samý, jenom ne tak dobrý. Red Nose Day, ok, lower, já jsem si dal lower. Lower. Co to vůbec je, tyjo? To je den červeného nosu, to je prostě den, kdy lidi... Americe vymyslí takových svátků blbej. Lidi jako my, prostě opilci se sejdou a požerou a mají rudý nosy, prostě z toho, chápeš? Jo takhle. Luxury Hotels, to je higher. Ano. To si myslím, že bude higher. Oh, fuck. OK, ale nebylo to víc jak pětkrát, takže si dáme kahlu. Trošku tý slaďárny navíc, neuškodí nikdy, že jo? OK, na zdraví, hrdio. Trošku tý slaďárny, máme tady kahlu. Možná koupil od Baxe. No, když... Kurva, můžeš to přestat řešit u videa. Sorry. No, lidi, my tady natáčíme higher lower. A hrdio tady začne řešit to, že jsme mu nedali peníze za vysavač z hostivic, kurva práce. Tak zviditelňovat tady u tebe ve videu je stejně důležitý. Tady máš důležitý, tady máš všechno, co je důležitý. Není to tak dobrý jak Baileys, ale dá se to. Zatím jsme ještě nešáhli na tuhle krasavici. Jako je pravda, že s tím panákem mě ta sušička pálí o něco míň. Jdem znova. Tempex. Tampax nebo Quatar. Oh, tak to bude lower ten Quatar, ne? Já jako znám to město, ale... Já bych dal víc. Dáš víc? Já dávám míň. Kámo. Co na tom lidi vidějí, to město není zase tak zajímavý. Kámo, ale jenom tak jako polovičního. Živýho, živýho. Je to taký zelený. Stačí. Kámo, to je zelený na té hladině. What the fuck. Ok, ta barva lidi, ono to asi nezaostří ta kamera. Ale ta barva je fakt hodně děsivá. Ok, na zdarově. Ty vole, mě se z toho... Já fakt doufám, že to neskurvím. Oh, hey. OK, Quatar evidentně. Okay. Co je Star Wars? Spíš co je karate v porovnání s tímhle. Ty krávo, 6 milionů, Star Wars jedou. Pokrém je teď nový film v kinech. Jaký to bylo, herdě? Jak se ti líbilo nový Star Wars? Nice, díky. Říká... Obezita, to bude... Obezita, kolik má to bude lower. Kolik má Baxubu? To mě jen tak napadlo. To není vůbec co se najistím. Shots fired! A tak Bax ještě nemá tu X-u, tak asi míň, ne? Wow, ok, já dám určitě lower. Já taky. Jako ty lidi se to stydějí googlit, protože... Nebo oni to googlejí bez tak v anonymním okně a tam to pak určitě nezapočítávají. Prostě to jo no. Vzdaj. Coffee beans. Víc. Ty vole, já si myslím, že to bude... Už tam bojujou, jo? Je to podle mě těsný. Já jich dám víc. Ko, já jdu do toho s tebou, no, myslím, že to bude jaký víc. Fuck! Já to nechci kombi s tou kahluou, ne! Tak si přines jiný chlást, třeba Jacka Danielse. Nebo Jim Beam. Ok, herďo, další. Down the road. Pěkně do šachty ho pošleme.
Zasraně, já nebudu. Jo, rozhodně nejsme alkoholici lidi, nebojte se. Naprosto v pořádku. Okay. Si dáme kávový likér kvůli kávovým bobům. Anfield Stadium, myslím si, že to bude lower. Míň. Určitě lower. 18 000, to ani nevím, co je. Meth. Jako mám pocit, že na Dark Webu bude trošku větší počet vyhledávání tohohle slovíčka, ale perník asi bude vyšší, no. Vyšší určitě. Prince, ok. Prince bude podle mě higher, pokud se tam započítává obecný hledání třeba i toho britského prince. Jo. Já jsem si to bude určitě nebo higher. Nebo prince z Perzie. Ne, to bude higher, kámo. Jo. To je zatím nejvyšší číslo, jsem tady viděl. What? Wow, field hockey. Co myslíš, Hrdio? Myslíš, že to bude mít víc? Všechno má míň jak Prince. Ok, Hrdio říká, že to bude víc, já dávám míň. Cože? Ty chceš, abych si dal taky Egra, viď? Ok, human to... Oh. To nikoho nezajímá. Myslíš, že to bude lower? Jo. Jo, a 40... Nebo co, ty si, chceš si to? Chceš si vybít na člověka? To ne, ale 49 000 je fakt strašně málo. Jako jo, myslím, že... ale human trafficking prostě... Ok, Hrdio, jdu do toho s tebou. Myslím, že to bude taky lower. A prostě přece necháš ne. Překycat, prostě ne, play já, the fucking game. Já nad tím uvažuju, já si myslím, že to bude menší, ale štve mě to. Víš, štve mě to, že něco bude menší než 49 500, je to těžký risk tohle, ok, jdem lower. Vždycky, když tady jsem... Fucking hell, já tě nenávidím. Ne, to totiž ne. Nebylo moje svobodné rozhodnutí, nechal jsem se tebou ovlivnit, tě pádem nepiju. Já chtěl dalšího panáka kahluvej, no. No já bych klidně pil toho Jägera, ta kahluva fakt nechutná. To není na panákování tohle likér, to je fakt humáč. A na co myslíš, že to je? To je na koktejl asi, ne? Nevím na co to je na hovno pěkně. Cheers. Tak chutná to trochu jak hovno, no. Ty krávo, dobrý. Chutná to čínalo. Jdeme docela vedro, kámo. Přesně, s každým panákem je to horší, že? No. Já miluju kávu, ale tohle není to úplně můj šálek kávy. Washington Redskins, lower. Lower. Jo. Mm. Higher. Ty, to jako vážně? To jako vážně? Kdo jsou červenokošci washingtonský? No evidentně rugbyovej tým v Americe, nejoblíbenější sport. Myslím, že mají i NHL tým. Půjď si říká Mortyho, ty inteligente. Jenom abys věděl, já mám 200 IQ a tolik IQ potřebuješ, aby si pochopil Ricka Mortyho, ty se z toho děláš sranu, ale vůbec tomu nerozumíš, ok? I want Szechuan sauce! I'm pickle Ren! I want Szechuan sauce! Ok, to znamená, že se dám tohle krát, počkej. Jo, no. Jo lidi, ono opravdu tyhle ty chlastací challenge, vám se to řekne, že to je pár panáků a dobrý, ale my to pijeme v strašně krátkém časovém intervalu, mám pocit, že už to je, já nevím, šestý panák a to natáčíme 17 minut. No jako pěstnám se trošku, no. Půjdem bože. Půjdem pak do klubíku. Ne. Do strip klubíku. Do strip klubíku, kamo, jestli tohle video bude demonetized, tak možná se půjdu podívat před vchod. Ok, cítím bylinky, cítím feniku. A když bude 20 000 lajků? Když bude 20 000 lajků, tak se zeptám vyhazovače, jak se má. Ok. A uděláš z toho vlog? Udělám z toho stories. Arrested Development, prosím, to musí mít míň. Určitě. To musí mít míň, to... Co je Arrested Development? Jakej seriál? Kámo, Kukr Španěl, to už tady byl. O, teď jsem vůbec nejsem jistý, kámo. Já si to pamatuju. Fakt si to pamatuješ? Jo, ale neřeknu ti to. Je to jasný. Kurva, já dám higher. Jo. A ty dáváš co? Higher. Dobrý. Bing. Bing. To je... Googlí prohlížeč, jo? Googlí... Já si myslím, že to bude lower. Já bych řekl, že higher. Ne, já jsem chtěl chlastat, ale tohle je trochu nad moje fyzické síly. Já jsem, kámo, ty vole, nechceš mi to třeba ještě vylejt, vole, všude na stůl, kolik z toho tam kurva dal? Můžu ti nalejt takový. To je legit plnej panák. Můžu ti nalejt takový, jestli bys chtěl. Takový dinosauří panák. Já tohle nezvládám. Tohle fakt nezvládám.
To, co jsme točili s Baxem, bylo v pohodě, tam jsme si dávali poloviční panáky a fakt jako jenom zřídka kdy. Tak se mnou to je jasný, že prostě musíš trošičku jako... A mě bylo blbě ještě předtím, ty vole. Aha. Wow, let's go! Co je Vanta Black? Vanta Black to je nějaká... absolutní černá, to je nejčernější černá, která může být. Aha, já myslel, že to je nějaká seznamka pro blondýnky, co hledají nějaký černochy k sobě. Ne, to se jmenuje trošku jinak, ale... Want a Black? Want a Black? Jsem našel v historii tvojí mamky. Tak je pod stresem, dobrý. Je pod stresem trošičku, no. Dobře, k tomu se už nebudeme vracet. Řeší 80 předobjednávek s mikinama. Merch? Ptal se někdo na merch? shop@herdin.eu/shop Přemýšlím, co říct Ikimu, aby s tímhle udělal. Tak to vystříhne. Iky, přes to, co Herdě říkal, tak tam dej, jak Google Translator říká, můj Instagram, ok, dík. Dobrý nápad. Tak jo, co si myslíš, Herdě? Myslíš, že nejčernější černá bude mít víc vyhledávání než řekl, anti-aging, nebo míň? Já bych řekl, že vzhledem k tomu, že o tom nevím já, tak to bude mít míň. Ok, já si myslím, že to bude mít víc, Vanta Black. Ok. Kurva! Já jsem taky postižený. Já se s tomu Vagrovi nevyhnul. Počkej, ale... Cože jsem řekl Vagrovi? To... O, nebylo to víc jak... To bylo hodně těsný, ale není to víc jak pětkrát víc, je to něco přes čtyřikrát víc, takže... Jo? Piješ jenom kahlu. Já myslím, že to mělo nějakých 45 nebo něco takovýho a... Je to těsný, lidi, je to těsný, těch pětkrát jsem tak střelil od boku a teď to reálně hraje ještě roli. Ještě Jägra neměl. Ale chceš Jägra? Ne. Já měl kolik? 3 Jägry? Já už ani nevím. Já se začínám ponořovat nebezpečně do toho, takže... Jo, radši budu mlčet, abych z toho nemusel vybruš... Čau. Tady přestaň na mě myslet. Dík. No, sorry, ty vole, to nevším. Ne, jsem škytal, vole, ne, že máš tvrdý péro. Always ready. Venus Williams, kdo to je? No, to je jako nějaká... Má to tenisovou raketku, tak předpokládám, že to bude nějaká tenistka. To je jasný. Myslíš, že to je nějaká příbuzná Sereny Williams? Já nevím. Já si myslím, že to bude higher. Já taky. Jako tenis je hodně populární sport, jo, jo. Ačkoliv to většině lidí nepřipadá. Uf, no, ale no, bylo to těsný. Lemmings. Oh, co jsou Lemmings? To je nějaký oblečení, ne? Nevím, co takovýho. To jsou flantev. Ty neznáš Lemmings? Co to je? Ty neznáš tu hru? To je hra? Jo. Ty znáš Lemmings? Jasně, že znám Lemmings. Byť aj... To je moje nejoblíbenější karetní hra. To je taková klasika stará, no. Jako je to asi starší než ty. Ok, dobře, počkej, tak já si teďko si musím legit tipnout. Já si myslím, že lower. Já to neznám, tak si já myslím, že to bylo lower. Lower. Ok, 200 tisíc, vyhnul jsem se na všemu panáku, ani nevíte, to jak šperska? Je to. Legal High, tohle, Diamond, to? Nevím, co je. Co to, to vypadá tak tráva, kondom. Legal High, to jsou prostě takový různý bylinkový substance a podobný hovadiny, který vás prostě sfetujou a je to legální. Jo, takhle, jo, jasně. Jo, to existuje prostě třeba legální alternativa, extáza a podobných věcí, takže... Jo, fakt. Já si myslím, že to bude higher, nebo... Tak já bych dělal méně. Já nám taky lower. Ok. Ok. Fuf. Ok lidi, teďko už si dáme finalistu. Kdo první tipne špatně, tak si dá velkýho panáka Jägra. Takže co myslíš, Juventus, to bude určitě higher za mě. Jo. Za mě higher, Juventus je hodně... Typy. Tle. Je to známej tapek, no. Ok, Don Quixote, tak to je asi obvěř, že to bude míň. Ano. Souhlasíme, ok, uvidíme, kde se zasekneme, let's go, let's go, let's go. Water 8. To bude nějaká charita. Nějaká charita? Lidi nezajímá charita. Ty jsi myslel, že to bude míň, jo? Jo. Water 8, já fakt si, vždycky, já fakt nevím, vždycky, když je tam nějaká charita nebo nějaký humanitární pomoci, tak je tam strašně málo. Je pravda, že charity asi moc lidí negooglí. Je pravda, že proč by to lidi dávali do Google, ok, dáme lower. No. 18 tisíc, to je hodně málo, holy shit. WeChat. Co je WeChat? No určitě je to větší jak Water 8. Kamo, legit, můj WeChat z bankovnictví má víc vyhledávání než tenhle ten WeChat. Já si dáme HR, no, jestli to je apka nějaká... Wow. Cože? Má víc jak Messenger? Okay, Max Martin za mě lower. Jo.
Jo? Jo, tak... Jsi si jistý? Samozřejmě, tak 6 milionů, ty vole. Možná skoro 9, hrdio. Teď to nesmíme podívat. Santander. What? Co to sakra je? Ježišma, to je zase nějaká americká značka, o který vůbec nevím. Já si typnu HR. Jako neznám to, ale amerických věcí neznám hodně. If we go down, then we go down together. Mamen! Takže taky jdeš HR, jo? Co? OK, tak to si musím kurva vygooglit. Co to je? To je nějaká banka. To je nějaká banka. A dokonce a je to město. V Praze. OK, lidi, 20 milionů jsem ještě neviděl. Ta banka je i v Česku. Cheap flights je populární, ale určitě lower. Jako víc než tohle to mít nemůže. Yosemite National Park lower, si myslím. Ano. Kámo, to skore, 12, tolik jo, jsem ještě neviděl, hej. Fakt jo, Undertaker. No, WWE je hodně populární, já bych to nepodcenil, já si myslím, že higher. Já taky. No, ale už se dostáváme na těsný výsledky. Wes Anderson, lower. Lower. Ale jako na to jak jedno zařeš, okej. Okay. Joss, higher. Víc. Ty kámo. My jedeme. Neymar, higher. Kdo je Neymar? Já si myslím, že HR. Je to fotbalista. Já bych dal míň. Ty dáváš míň, jo? Jo. Já si zklamu. Kurva! Jako, myslím, že fotbaloví fanoušci na tebe teďko plivou, bude. Neymar je fakt hodně známý. Tak jo, hrdio, ti tady dáme jednoho pěknýho... V životě jsem jim neslyšel. ...plňáka, jo, dáme tady... To kdyby tam byl freeze, ty vole. Hele, sport je jako sport, že jo. Tak, tady krásnýho jednoho. Come on, man. Na zdarově. Down. Tak chutná tak, man. Road. Co, kde je u tebe down, ty vole? Promiň, ne ty. Pojď, Herďo, zvládneš. Je to jenom troška bylinek. Nice. Pojď, dobrý, Herďo. Jo, tak lidi, rád bych zmínil, že aktuálně je 2:30 ráno, takže tohle děláme fakt příhodný čas. OK lidi, každopádně to bude k tomuhle videu všechno, pokud se vám video líbilo a chtěli byste víc videí s Herďou, anebo s tady tím druhým kamarádem, kterýho tady máme, tak dejte palec hore, pokud tady těch... Jen s Herďou, jen s Herďou! Čumo, kamo, nebolelo. Ty nebudeš zahýbat. Moje, kamarád. To s tím video nebudou, dobrý. No, jo, dobře, my jsme totiž totálně v pohodě. Jo, mějte se krásně lidi zatím, čau!